Ahoj děti, na straně označené k dvě se pustíme do druhého cvičení. Poprosím vás, abyste nahlas přečetli zadání. Děkuji, slyšel jsem, že jste přečetli přečti a opiš. Nejdříve společně přečteme ten řádek slov a potom ho samostatně opíšete. Pojďme na to čteme nádech guma vagon gorila rogalo máme přečteno nyní přerušte video řádek slov opište a potom se vraťte porovnáme řešení dejte se do práce Psali jste a já se dívám na řešení. Prvním slovem, které jste opisovali, bylo slovo guma. Postupně jste psali a kontrolujte. G-U-M-A. Vynechali jste mezeru. Dále slovo vagón. V-A-G-O. jsem protahoval více to O, abych dal důraz na to, že tam má být čárka. A je tam obsaná? Výborně. Dalším slovem je slovo gorila. Postupně. g o r i l a Pozor, tady je měkké i. Většinou se porpíše píše tvrdé i, ale když nám k nám slovo přišlo někde ze zahraničí, je to cizí, tak někde se píše i měkké i. Takže tady je měkké, ale když budete psát a napíšete por tvrdé i, v jiných slovech, tak se nespletete. Ale gorila je s měkkým. Poslední slovo, rogalo. R, O, G, A, L, O. Náročné slovo, a vy ho máte, vy ho máte správně. Takže vždycky, když něco napíšete, vždycky to po sobě přečtěte a tentokrát jste to měli správně, takže co jiného, než vás pochválit. Gratulace!